obrazy mluví sami za sebe. A proto se k ním nemusím ani vyjadřovat. Je takové nějaké odpady. Vážení přítomní dámy i pánové z Ostrovska i mimo něj, rád bych vyslovil díku vzdání za to, že jste přišli na moji výstavu, tentokrát věnovanou folkloru, i díku vzdání institucím a firmám, které se finančně podílely na realizaci mnou vydaného katalogu. Obsah katalogu vám napoví, jakou cestou jsem se po dobu 50 let tvůrčí prací ubíral. Dále vám řekne, jakými výtvarnými obdobími jsem procházel až do dnešních dnů. Poděkování patří nejen městu Uherský Ostroh, které tuto výstavu iniciovalo, také ale mikroregionu Ostrožsko, které zde, řekl bych, najde své zrcadlo v té zábavnější podobě. Mám na mysli tady těch 8 obrazů velkých. Děkuji akciové společnosti Fatera na Pajedla, kde jsem profesně prožil 31 let života. Dále děkuji firmě Kovovýroba Hochmann SRO z Ostrovské Nové Vsi a také vodohospodářským stavbám Javorník CZ SRO ve Veselí na Slovensku. Jistě jste si všimli uprostřed této galerie objektu velké právo květí náči, které má symbolizovat hodové právo. Mojím osobním přáním je toto právo pouhou myšlenkou co nejdéle zalévat, aby nikdy neuschlo v zájmu lidových tradic i v zájmu nás.